děvčata řekli. Můžeme na to, jdeme na to. Takže děvčata jdou na dvou metrovku. Ven to, paťka. Stahuj. Máš to pěkně stáhli, možná je. 23, 24, 25. Pěkně jdeš, dobře jdeš. Hodně dýchej. Pojď, půlka. Tak, to je ono, uvolňuješ se dýcháním. 3 metry, 2, metr. Dobrý. Utěkaj. Ruky si uvolňáš, tak. Základ, to je ono. Jdeš dobře, jedeš. Ještě kousek. A už, můžeš. Dobře jedeš. Půlka, pojď. Pojď. 2 metry, pojď. Metr. Tak, ty to. A vezmi si, Aďo, postoj na to kladivo pěkně. Počí si to nohu. Dobrý. A jedeš. Nech to v tom, dobrý. Jdeme. Tak, děvčat, je to trošičku jinačí. Kolem kuželu, stápej, pojď, kolem kužela. 60 úderů. Je to meďáť, nahoď si ho, nemusíš spojovat ani ruky, to udržíš. Jo, udržíš to jenom za ty ramena, pojď. Tak. Bera, jdeme. Dobře, to je ono. 3 metry, 2 metry, pojď za čárku, ještě kousek, dobrá. Pojď, dýchej, žebřík, palba. Jsme děvčatku zhruba polovinu. Tak doleva, doleva. Takže tady místo 40 kg potáhnou jenom 20 a je to po nohu, drž se rukou kilo. Tak pojď. A obíhej. Tak teď vidíte, jak parádně si s tím. A ještě jednou. Zahoď to, pojď. Pojď, utíkej. To jsem vám dlužný, tuto informací. Pojď a podběhni. Tak teď už mám kanistry za sebou, ještě ta poslední proudnice do na zuby, na zuby, na zuby. Tady čekají jenom ty dvě krásné naše matrace. Utíkej, mačkej. Tak a tlačítko a máme ji v cíli 2:57.